pop-up rig. Typický návazec pro plovoucí boilies. Ukážu návazce ze dvou různých návazcových materiálů, z fluorokarbonu a z měkké pletenky. Začneme vytvořením smyčky, která slouží pro umístění zarážky pod nástrahu. Smyčka se jenom jednou ovine kolem pletenky a dotáhne. Tak, smyčka je hotová. Ustřihnu volný konec pletenky. Bude to velmi krátký návazec, asi taková délka stačí. Navléknu ještě kousek hadičky, díky které můžu stanovit délku vlasů a uložení vlasce na háčku. Je to důležité při lovu například amurů, u kterých je potřeba krátkého vlasu a jeho specifického uložení na háčku. Tak. Teď navážu háček bezuzlovým způsobem. Protáhnu pletenku. Teď už stačí hadičku přetáhnout přes hrot háčku a můžeme navázat. Stačí akorát 10krát omotat, pak provléknout zpět očkem háčku. Následně navážu obratlík s kolečkem. Použiju jednoduchý uzel. Stačí dvakrát provléknout, omotat volný konec kolem kmenového vlasce a protáhnout zpět očkem. Odstřihnu volný konec pletenky a zbytek je už jenom náš hotový návazec. Tak sestavu mám hotovou. Teď si vezmu delší část fluorokarbonu. Spojím s obratlíkem pomocí pevnostního uzlu. Je to v podstatě ten samý úzel, který jsem použil před chvilkou. Několikrát otočím kolem fluorokarbonu a volný konec provleču očkem, které se mi vytvoří. Celou sestavu dotáhnu, tak aby smyčky sjely těsně k obratlíku. Odstřihnu volný konec. Ještě navážu obratlík, který bude vcházet do klipu.
tím samým uzlem, který jsem použil předtím. Dvakrát protáhnu fluorokarbon očkem opratlíku, omotám, protáhnu vytvořeným očkem a dotáhnu. Dotahuji opatrně, aby se uzel s fluorokarbonem nepoškodil. Tak. Ustřihnu volný konec. A návazec vypadá takto. Teď už jen stačí dát olověnou pastu na dovážení podle velikosti plovoucí nástrahy. To si musíme odhadnout a vyzkoušet sami. Každý boilies má jinou hustotu a proto potřebuje jiné množství dovažující pasty. Boilies se vznáší nade dnem, pasta dovažuje návazec u dna, díky kolečku se koncová část přirozeně pohybuje a ryba ji s důvěrou přijímá.